Takže Erža stříhá a maminka si tady kouká na filmeček a dlabe si. No hej, počkej, to je další celou sklenici? Já se neptám, se to nějak snělo. Celou sklenici? Do prčic. Bylo to silnější než já. Ježiši. Koupali jsme se tady, když jsme tady byli na Eurotripu, nebo ne? Koupali jsme se tady? Jo. Když tady jsem dělala takový tam Mitch Buchanan běh. A byla jsi ve vodě? Byla. Já mám novou informaci. Prý je tady to moře studený celoročně. A dává to smysl, protože v Portugalsku bylo. A to je hned kousek. V Portugalsku bylo, no. Tam bylo ledový jak prase. V Portugalsku bylo ledový jak prase i v létě, když bylo 35 stupňů, tak bylo ledový. A pak jsme se tady nekoupali. A co v té Valencii, kde nás okradli? Valencii je na východě, tam už je teplo. I Benidorm, to už je na východě, tam už je teplý moře. To už je vevnitř. Ale tady je ten průplav a tady je to studený. Tak my se o to užíme s malým. Najednou ti to nevadí a to říkám kvůli tobě, mě to jedno, já mám rád studený moře. A mě to zase tak nevadí, tak tady jsou bazény i... Takže my jedem k moři a ty řekneš, já jedu tady jsou bazény. Kvůli tý, takže my jedem k moři a ty řekneš, šumku, tady jsou bazény. Kvůli tomu šumu, já nepotřebuju se... Šum, tak jsi vpust mobilu nějaký šum, ježiši. Ukaž na promenádičku. Dobrá, ne? Ty jsi našel to místo, kde jsme byli. Co máme z vlogu 8 let zpátky, kdy jsme byli na Eurotrip. Ty jsi nějaká vykobrina dneska. No, malinka chtěla jít za Wednesday, tak já jsem řekla, že půjdu za Morty. Jsi nějaká vykobrina. Malinko, ty jdeš jako Wednesday dneska. Všichni jdou jako Wednesday. Ty jsi jako ten brácha z Ramzovy rodiny. Moje máma. Jo, i konversky si dáš, Mali, jo? To budeš až takováhle Wednesday. Máma je Mortyša, to je ta máma Wednesday. Co jmenuje Mortyša? Mortycie. Ukaž, Mortyšo. No, to je slušná Mortyša toho. Ale jak se jmenuje ten Gomez? Gomez! A ty budeš ten Gomez. No. Ta kamera mě nějak usekává hlavu dneska, Domčo, já vůbec nevím. Mně se tam ta hlava nějak nevleze. Já nevím, proč mi to usekává ta kamera. Ježiši, Mali. Ježiš, utekla na Wednesday. Ježiši. Jako úplně nerozumím tomu, proč je zavřený ten bazén. Někde jsem četl, že tady otevírají bazén. Proč mám čepici dneska? No, a ono hodně pere. Ne. Já jsem někde četl, že tady mají bazény až od dubna otevřený. Nerozumím tomu proč, když je tady stejně už vedro teď, jako bych se klidu koupal, že jo? No, přátelé, my jedeme autem, protože jedeme se podívat na jedno místo, které by mohlo být zajímavé pro život tady ve Španělsku. Tak jdeme se na to mrknout. Let's go. Ale musíš mi nabourat auto. To, že to píská, neznamená, že bourám. Na milimetr, já nevím, co děláš. Dívej se, dívej. A krásně můžu vložit a nemusím vystupovat na střechu jak Domča. Stůj! Ježiši! Jsou forky tohle. Tohle mi dělala vždycky moje máma, když jsme jeli na nákupy. Vždycky mi pak ujížděla s autem, když jsem chtěla vrátit košík. To dělala tvoje máma. Jo, a byla to hrozná sranda. Já jsem vždycky běhala pak na tom parkovišti za ní. To musela být hrozná bžunda. A Josku, tady můžeš chodit na tenis. No, tady je hnedka tenis u našeho výjezdu. Co? No, už si to říkal. Jsi trapnej otec, co říká dvě věci. Věci dvakrát. Omlouvám se. Tady je hnedka kruhák. A jedem. Protože táta špatně sjel. Ježiš, tak jsi se chtěl podívat ještě jednou. Takže jdeme zpátky. Jak to tady vypadá? No podívej, to je neskutečné. Další kruháč. Kvůli tomuhle, kvůli téhle kašně bych se tady chtěl přestěhovat. Wednesday, jsme tady. Wednesday už je středa, pojď. Počkej, dneska je středa, ne? Takže Wednesday je opravdu na středu. Takže přátelé kamarádi, my jsme zrovna teď v Esteponě. Je to taková, je to vesnička? Asi město, ne? Není to vesnička. Je to takový menší město vedle Marbeji a dostali jsme na něj hodně tipů, že by to tady mělo být takové jako útulnější, takové nemoc hektický. A přitom zároveň kousek od Marbely. A mělo by tady být zase všechno, co by jsme potřebovali. Jo, mělo by tady být všechno. Nevím, jak ty obchodňáky teda, ale... Vím, že tady má i Terka Krndlová někde baráček přímo na pláži, jo? Tak zdravíme. A jdeme to tady prozkoumat, jestli je to opravdu zajímavá lokalita.
na život. Mně se pořád líbí to Puerto Banus, jo, ale musíme si otevřít oči i na jiné možnosti. Tady budou asi i ty nemovitosti levnější a možná tady budou i ty možnosti právě těch baráčků třeba přímo na plážích a tak. Nebude tady možná tolik turistů tohle. Jdem to tady omrknout, jestli je to tady hezký a jestli to tady má všechno, co by to mělo mít. Jdem to prozkoumat. Ježiš. A to je tady top. Ten byt, tenhle. No, to je krásný. Máme jako... tenhle to. No tak, tak já to jdu vzít, jo, tak počkejte chvilku. Ten... Six modelos. A 600 metrů, to je hodně teda. 1 250 000 eur. To budou nějaký... Prodáme náš a berem. Jinak přátelé, my máme dneska i schůzku, první schůzku s realitní makléřkou dneska, která nám, budeme jich mít trošku více, my rádi si takže získáváme informace takhle co nejvíc. Češi, to jsou. Jsou to Češi. A dneska máme první, tak jsme zvědaví, co nám poví za informace a tohle a už aj se zeptáme na nějaký ty možnosti. Třeba bydleníčka a tohle. Říkala, že to jsou hotely, ale to jsou prostě byty. A to je úplně dokonalý. Prostě. Co prostě paneláky, no? Byt, jako buď mu... s tímhle výhledem, to je jako buď si koupíš panelák v Bruntálu, alebo prostě, alebo prostě tady, no. Jaké jsou první pocity tvoje? Jsme tady asi 10 minut, jaké jsou tvoje první pocity jako z místa? Pěkný. Je to tady moc pěkný, teď jsme asi v tom centru, protože je tady trošku víc rušno. Ale když to srovnáš s Marbejou, já pořád cítím větší. Já vůbec netuším, co je tohle. No. A tam jsou šachy, Áňo, velký Dive, šachy, můžeme si zahrát velký šach. Jako je to určitě hezké. Ale zatím první pocit je, že trošku cítím větší vazbu k té Marbeje, jo, zatím. Ale uvidíme, jsme tady chviličku. Máli, hraješ? Penčlíka? Správně. Áňosku, hraješ? Já tady ne. Co dáme? Koněm, pojď koněm. Pojď koněm. Jdeme do útoku. Hezky. Náš koníka, no, do Elka, hezky, krásně, jsi šikovná. Co? Jo, bereš, no, nemusel jsi to úplně zničit, Áňo. Áňo, nebouchej do toho tak, jo. Hezky, Máli. Ne, Máli, pomaličku. Máli, to nebudu to tak bouchat. No, není to tady. Není to jako škaredé domčo, že? Není to úplně škaredé tady. Co? Všiml jsi, že to je kaktus? Takový kaktus tady, krásně. Tak co pocity zatím, další? Jako je to tady pěkný, teď jsme tady v takový... A je to prostě nudný zatím teda hodně oproti Marbe, že tam je víc života. Pochybuju, že tady třeba najdu i hezký fitko, jako... Nebo, jako víš, jak takový ty důležitý věci, co potřebuješ tomu životu. Jako... Nestěhujem se z... Hele, tady dívej ty mandarinky nebo pomeranče. Ne, mandarinky? Mandarinky nebo pomeranče. Tohle? No podívej. Tady takový hezký náměstíčko, jako krásný, jako je to tady to jako o tom žádná, jo? Je tady uklizeno! Je tady uklizeno, vystrašila holuba, prej, je tady uklizeno. Jako prochází se tady hezky, to jako o tom žádná. Co? Slyšel jsi ho? Co? Já říkám, kde se ti víc líbí, tady nebo tam, kde máme to bydlení? No v Česku určitě ne. Já ale myslela Marbeja. Ale Česko je krásné. Ani zase to nemůžeš takhle to. Česko je krásné, my milujeme Česko, jako, že hodně, jo, jo. Ale nám tam prostě chybí to počasí, no. Kdyby Česko mělo moře a slunce, tak je to nejlepší země na světě. Ale za to nemůžeme, že ho nemáme, no. Podívej na tuhle uličku. No, zase do obchodu čumí, podívej, tady ulice historická, prostě tady epocha. A tady v obchod prostě, no. Dáte tam ty hodinky, máme! A co s těma budeš dělat? Kdyby to třeba nabídlo jakoby ty baráčky, kdyby tady fakt jako byly domy přímo na pláži, tak to by nás mohlo jakoby přemluvit, jo, protože... Že to bude pálka za první. A těžko říct, tam vůbec jako a můžeš. Přesně, no. Jako můžeš, byli tam, já jsem viděl, ale... Mě tady rozstřílou ty auta, tady musíme... To není pěší, tam byla aspoň pěší, ne? Jak jsme byli v té... No, nevím. Že tady jsou takhle malé uličky a jezdí po nich ale auta. To mě úplně už rozstřílou. Asi jo, no, proč nejmají garáže a takhle, tady fakt normálně jezdí. Jako jsou tady i šestky 5,8, což jako... Není to úplně marbejský? Počkej, tohle je nejbliž, co máš, sedmičku? Fakt jo. Nejlepší, jako je tady i jo, tady, 8, ale není to takový, jak tam, no. Je tady rozdíl, no. Ale jako by to tady útulné, no, jako jak říkám, na důchod. Na důchod, když už se nikam nechceš plácat, chceš jenom chodit kolem květináčů takhle a prostě občas nějaký podchod si projít, tak jako dobrý, no. Počkej, tě vyfotím, to je hezký tady. Jako kdyby tady byly dostupné vilky přímo na pláži, tak by mě to možná změnilo názor, jo, protože to pak vlastně ani nikam nemusím stavat.
jak jsme třeba v tom Chorvatsku, tak to strašně milujeme. Prostě to, jak je to na té pláži. To jo. A nechtěli bychom se to úplně vzdát. A v té Marbeji to bude asi těžký, si myslím, sehnat něco takového. Ale nechtěli bychom se to vzdát, protože to je to nejlepší věc na světě. Bydlet na pláži přímo, protože se probudíte u moře, šum moře, rovnou tam skočíte, jdete zpátky. Každý večer usínám, otevřu vždycky dveře na tu terasu a usílám při šumu toho moře a to je prostě. Jo, což vlastně v té Marbeji je dobrý, zase, že jsou ty apartmány u toho moře a podle mě tam budou i nějaký hezký. Podle mě tam budou i nějaký hezký třeba. Nějaký penthouse. Nějaký jo, penthouse, jako na střeše nějaký. Co? To bude raketa, no. Czech Republic. We are visiting Estepona to see how it looks here. Is it beautiful? Yes, it's beautiful. Estepona, anyway you come, you all enjoy because the whole city is beautiful. I can see it's a little beautiful here. How you enjoy a nice day. Thank you so much. You too. Have a nice day. Have a beautiful day. To bylo hezký. Jo, to jo. To bylo hezký, tady s náma začal si povídat. To bylo krásné. Tak jako já se si stěhuju. Už tady máme kámoše. Jeden děda to takhle změní. No, jak byl milej strašně. To nejsem zvyklý teďka s tým Marbejí, tam to taky úplně není. Ano? Kde jste? Pojď. A Domčo, nemají tady vůbec dětský koutek, že? Žádný dětský koutek, ale mají tady pláž. Estepunské uličky. Jo, to je kabelka. Přijela kabelka. Místní estepunské náměstíčko. Podívej. Místní placa Antonio Ortega Vela. Hele, studna nějaká tady je. Nad tebou. Dívej. To jsou, počkej, nejsou to pomeranče spíš? To jsou pomeranče. Já jsem si říkal, zkusíme zajet někam na předměstí, aby jsme objevili nějaké ty vilky u moře. Tak jen tak na blind jsme tady tak zastavili, ale asi jsem to netrefil úplně, no. I když, možná tohle. Je asi taky velká, veď? Já jsem to úplně netrefil, se budeme muset ještě zeptat těch realitních makléřů, ať nám poradí tady s tímhle. Mě docela zajímalo, jak vypadají nějaké vilky u moře. Co to na té obloze zas? Furt samý mraky, to je neskutečný. Všimáte si, přátelé, on to není kec s těma 320 dnama v roce slunečníma asi to není kec. Zatím prostě vidíte vždycky tohle, no. My jsme přátelé, to je opravdu pořád promenáda, akorát teď jsme mluvili Stepony a teď to tady jde takhle, ta promenáda, prostě furt ta promenáda funguje. A podívej, to je krásný vstup k moři tady, podívej. Jinak přátelé, kdybychom tady kupovali nějakou tu nemovitost nebo něco, se to musí udělat chytře, že jo? Musí to udělat chytře, aby jsme prostě, aby to byla i v podstatě investice. Aby kdyby náhodou jsme se třeba za 2-3 roky prostě přestěhovali, aby jsme to prodali ideálně dráž, že jo? To, aby to bylo, to je takový vlastně volný lístek, když se tak dá řekne, na vložení peněz. To je něco jako když máme to Chorvatsko, jak jsme si koupili tu boudičku v Chorvatsku, tak už dneska, jak dlouho ji máme? 3 roky, ale už minulý rok jsme byli schopni ji prodat za dvojnásobnou cenu. Úplně nesmysl, že? A to jsme ani nepronajímali, ani jsme neměli příjmy z pronájmu. Takže člověk to prostě musí dělat chytře a brát to jakoby i investičně, no. Takže to tady teď začneme pomaličku řešit, aby jsme se tady trošku zorientovali v tom trhu. Ano, možná půjdeme i na nějaký prohlídky, přátelé, a možná nám to dovolí i natočit. Možná nějaký vilky, jo, v horách s bazénem, ale možná taky nějaký vilky u moře. No, tak se nevím, nějaký penthouse. Sunset Marbella. No, jsem zvědavý, jak tohle ještě dopadne. No a teď se zrovna hodí, když se bavíme o těch investicích, zmínit dnešního sponzora, vlastně dnešního vlogu, kterým je opět Trading 212, který rozdává akcie zdarma až do hodnoty 2,5 tisíce korun. Je to opravdu nejlepší spolupráce, co jsem kdy měl, protože vám takhle na podnose dává vlastně peníze jenom za to, že se registrujete v apce, která je zdarma. Jo? A to se vyplatí. Domčo, víš, co je to vůbec akcie? Ty tady chceš za mě udělat debila? Ne, tak já jim to chci vysvětlit. Trading 212 můžete kupovat akcie, můžete kupovat ETFka a takhle. Investovat vlastně. Víš, co je to akcie? Já nevím asi, jak to. Tak zhruba, jako nějak to popiš, jako jak to cítíš. Nemusíš to popsat jako definici. Co to je?
prostě část toho podniku. Část podniku. No tak ne. Ale jo, tak jako jo, dobrý. Dalo by se to tak jako přeříct? Jo, v podstatě jsi to řekla dobře. Je to v podstatě celý papír, který ti potvrzuje vlastně podíl na té společnosti. Takže ty vlastně, když koupíš akcí Apple třeba, tak seš ano, spolupodílník Apple. Mm-hmm. Sice asi takhle malinký, že vlastně to nic to neznamená. A můžeš se podílet vlastně na jejich ziscích a takhle, no. Ale o tom už já mám investiční kanál, jo, to tady asi nebudem probírat, tohle video a určitě... A určitě uslyšíte trošku líp vysvětlený, než tady tohle video určitě není investiční rada, já nejsem finanční poradce, ano, jo, investování je rizikové a jenom na vlastní triko, ano. Takže ale máme tady toho sponzora, takže pokud chcete konečně nějakou investiční aplikaci, ano, podle mě by měl investovat úplně každý, jo. Tak pokud chcete konečně nějakou investiční aplikaci, tak tady máte šanci mít jednu z těch nejlepších a ještě k tomu dostanete takhle dárek akcí zdarma až do hodnoty 2,5 000 korun. Já vám tady hodím přetočený návod, jak to udělat, jak získat tu akci, jo, ať to tady nemusím složitě vysvětlovat, takže jdeme na to. Tohle video je sponzorováno investiční aplikací Trading 212, která rozdává akcie zdarma až do hodnoty 2,5 000 korun. A to pro všechny, kteří si ji stáhnou a zadají v ní kód ERIK. Trading 212 je jedna z nejlepších investičních aplikací v Evropě a to nejen pro začátečníky. Můžete zde velice jednoduše investovat do akcí a pro začátečníky je úplně nejvhodnější díky jejich velice jednoduché a přehledné apce. A jak teda dostat tu akci zdarma? Postup je jednoduchý. Krok 1. Stáhni si aplikaci Trading 212. Krok 2. Zaregistruj se do Invest účtu. Krok 3. Vlož prostředky, minimálně 30 korun. Což je vtipný, protože akci zdarma dostanete rozhodně do větší hodnoty než je 30 korun a to jsou mimochodem vaše peníze, jo? To budete mít na investice, takže předpokládám, že si tam nahrajete i mnohem víc než 30 korun. Poslední krok, zde v nastavení dejte použití promokódu a zadejte tam kód ERIK. No a jakmile akci, kterou jste vyhráli, akceptujete, do 72 hodin pracovních ji uvidíte ve svém účtu. Pokud chcete ještě podrobnější návod, dám vám odkaz na celé video o aplikaci do popisku tohohle videa. Tak jo, přeju hodně štěstí, ať vyhrajete tu nejlepší, jako například tihle. A teď už jdeme zpátky na video. Tak jo, a my jedeme na tu schůzku. Jdeme to. Jdeme na tu schůzku a pak vám všechno povíme, co jsme se dozvěděli. Jsem úplně natěšenej. Chci do sebe nasát ty informace veškerý, co prostě do mě můžou nasát. Pojďme, tak co je, tak jdem. Je malinko kresný. No, pojď tak. Malinka tady musí udělat nějaký veledílo. No jo, máli. Kdo to je? Anja. To je Anja? A má pruhovaný tričko, to znamená hezky. Dončo, přečtu koment, jo, co máte, dej mi slajku. Mám tu jeden problém, teď po pátém dílu si už neumím představit den bez vlogu. To je tak super, to je tak hezký, ale ten tlak se mi přestává líbit, jak začínají tlačit, abychom neskončili. On je to fakt náročný, jo, já budu rád, jestli nám těch 20. A my se budeme chtít některý den fakt dát jenom, že budeme ležet a nic. To nejde, to nejde. No a tohle jsem měl dneska 69, to je vlog life, no. Jestli já uvidím někdy zpátky 80, člověče. No, přátelé, dobře, večer už tady zase takový teplo není. Ale já tady klepu kozu. Na stranu, vyjde na stranu. Já? Na stranu, malino. Ježíš, a proč to neříkáš? Děti ochraňuješ a já jsem tady normálně... Ježíš, tak on tebe viděl. Informací máme přehršel, až mi z toho opět praská hlava. Je tady těch informací hodně. A už prostě. Nicméně. Je to složitý. Zjistili jsme, že zápisy jsou samozřejmě i zítra. Zítra jsou zápisy. Takže... Do školy i do té mezinárodní jsou vlastně zítra. To jsi zjistil, že přímo zítra? No nevím, zhruba no, asi ne. No prostě teďko. Prostě teďka. Ale jsou i dny otevřených dveří, tak možná byste se mohli fakt do nějakých. Takže my se budeme muset do těch škol vlastně podívat, protože my jsme jinak ten zápis ani nestihli. Tak dáme jeden den prostě oběd. Ježiši Kriste. Já jsem z toho, mě už to úplně klepne. Domluvili jsme, že možná nám velice sympatická a hodná realitní makléřka ukáže nějaké vily na pláži tady. Už, aby jsme se mrkli, jakoby zkusili ten feel, jaký by to jako Selig bylo. Selig Sunset, tak si užije i tady s námi v Marbella. Selig Marbella. Startujeme novou reality show Selig Marbella. Nicméně já pořád nedám dopustit na Puerto Banu, se to tady mám rád. Mám to tady rád. Zásadní informace. Tím, že prostě tohle je takový
víc přesně jachtařský kluby a to, tak to není úplně, nejsou tady školy přímo jako tady v dochozí vzdálenosti. Ježiši, jako... tak ho prostě odvezeš. Jo, počkej, to jim musíme říct, to se mi musím říct líbilo. Školy tady začínají v 9 hodin. Vynikající, jo. Takže nebudu muset stávat jak idiot prostě v 7. Ale to nevím, jestli mluvím o těch španělských nebo těch britských, ale že prej tady mají takový, že oni mají 3 měsíce prázdnin, tak oni ty školy pak mají víc nahňácaný. 3 měsíce letní prázdnin, ale prej mají i tak mít. Začínají později, protože maňána, což nám vyhovuje, protože škola od 9 je já super. Já mám ráda maňána. Nemusíme stávat v 7, což bychom museli v Česku, to by mě asi jebalo. Krásná stávačka v 8, jak jsme zvyklí. A hezky do školy, tak to by bylo super. No. A ještě to má další výhodu, ta paní to říkala tak nešťastně a ona, a my na ní úplně, ještě je super. A ona říkala, no ale oni pak ty školy mají hodně dlouho, třeba do 5 do odpoledne. A my, cože? Do 5 do odpoledne má volno? Co je super? Není, že by se ty děti učili celou tu dobu, ale mají třeba mezi tím 2 hodiny pauzu. Mají tam třeba fotbal, mezi tím nějaký sporty, třeba tenisy tam zajde na trénink a tak. Jako maňána, je to ta maňána z toho španělska, říkám to dobře? Já nevím, spíš siesta bych říkala. Ale ještě už mi není zima ani, jak jsem to teďka rozproudil. Malý nespaní, prosím, jo? Když tak do písku to hoď. Poslouchej, v Česku stejně ty rodiče třeba, ježiš, to je vysoko. Ježiš, podívej na ty záběry. Podívej na ty záběry, jak jdeme to, jak kdyby jsme... Ne, počkej, ty nejsou, teď se trošku vymazal. Teď se podívej. No, teď je to krásný. Teď, jak kdyby jsme šli někde v Kalifornii. To je jenom LA, jako čus. Já jsem v LA. Hele jo, stejně. Jsem chtěla říct, že prostě v Praze, nebo obecně v Česku, když prostě ty děti jdou do školy a končí jim ta škola třeba ve 3, tak stejně pak zůstávají v družině, protože ty rodiče stejně vyzvedávají ještě 5. Takže mně to přijde jako v podstatě stejný. Ty vole, to Puerto Banu služně, to úplně zahřálo, už jsem úplně zahřátej. To je právě jako Marica. Tohle je normálně LA, ta budka. To je Venice Beach, Kalifornia, no čus. Budgetová varianta ve Španělsku, čus. No i když tady to není úplně budgetová. Tady v Puerto Banus. Není tohle signál, který nám prostě říká, jo, je to ono, podívejte se, jo. Tady bydlíme. A čumte, co tady vleje. Je signál. Není to znamení, přímo před naším úbytkem. A podívej ještě tady na to, Ježíši Kriste, Kalifornie. No přátelé, jsem zvědavý, kde třeba budeme za 10 dní, protože se to nějak posouvá všechno strašně rychle a milujeme to tady zatím. Tak jo přátelé, to by bylo pro dnešek všechno, to byl dneska 6. díl z 20-denní challenge denních vlogů. Zbývá kolik? 14. Šikovnej, a já jsem si spálila prsa. Ty máš spálený tělo? Nemám žádný dítě. No tak dneska kde? Jsi dal čepici, jo? Nemám. Nemám. Ježiš, to je ještě horší než včera. Tak jo, přátelé, vidíme se zítra. Ahoj. Ahoj.